Dobrý den, doufám, že jste měli dobrý oběd a že jste si vystáli taky tu frontu na kafe. Říkal mi kolega, že tam je pořád nějakých 10 lidí a že nestíhají. Jsem rád, jste komunita, kam se nám strašně dobře prodává kafe. Jste lidi, kteří řeší kvalitu, už se trošku jakoby propili do něčeho lepšího. A protože máte blízko k IT, tak já jsem si poměrně jako čerstvě jsem testoval, jak budou lidi reagovat na to, když začnu přednášku tímhletím. Já sám jsem si prožil něco, co prožívá teďka Neo, když sedí proti Morfeovi. A Morfeo mu dává vlastně na výběr, ať se vydá, jakou chce cestou. Dává mu na výběr dvě pilulky. A jedna ta pilulka znamená, že dál bude žít v Matrixu a bude mu tam strašně dobře a bude se ráno probouzet ve své posteli a bude věřit v to, co chce věřit, v to, co dosud věřil. A nebo vezme červenou pilulku a tam mu vlastně nabízí pravdu a odpojení z toho Matrixu. Nechci říct, že jsem nějaký spasitel, už vůbec ne Neo, ale já jsem si prošel něčím podobným zhruba v roce 2008, kdy jsem v Matrixu pracoval. Matrix pro mě znamenal, co se týká kávy, vlastně strašnou pohodu. Jo. Byl jsem zaměstnancem velkých nadnárodních korporací. Pracoval jsem v podstatě pro tyhle ty velké společnosti a měl jsem pocit, že kávě rozumím. Teprve někdy v roce 2006 přišla do České republiky první pražírna skutečně výběrové kávy a já jsem pochopil, že to, co jsem nabízel svým zákazníkům, tak prostě nebylo úplně to pravý ořechový a že vlastně jsme nikdo tenkrát moc nechápali, co to ve své podstatě kafe je. A já jsem tam teda poměrně dost jako razantně byl z toho Matrixu odpojen tím, že jsem vlastně dostal výpověď v poslední práci, což bylo nahoře Chibo Česká republika. A vlastně jsem velmi rychle naskočil do toho opačného světa, kdy to vlastně není o nějakých velkých značkách, není to o nějakým přebujelým marketingu, ale je to o skutečné kvalitě produktů a je to takový to, na čem teďka jede celá česká scéna a to je vlastně návrat k tomu, co je normální. Jo, návrat k tomu lokálnímu, čerstvému, poctivému. Není to úplně jakoby nějaký budování superbrandu. A je to takový ten návrat jako k tomu normálu, kdy vlastně na každý vesnici byl pekař, byl řezník, byl mlíkař a dělal prostě poctivý jogurty a dělal pekař dobrý chleba a plus třeba bylo možné v krámě koupit čerstvě praženou kávu. Většinou tu přednášku zahajuju tak jakoby konzervativněji a začínáme s tímhletím obrázkem, kde se vlastně jako na první dobrou, dokud ještě máte tu pozornost otevřenou, tak chci vám vlastně říct, že nejsilnější poselství je to, že káva je ovoce. Jo, a podle toho, že vlastně konzumujeme tropické ovoce, byť teda usušený, byť zbavený téměř kompletně vlhkosti a ve finále ještě navíc ovoce, který, nebo pecky z ovoce, který projdou tepelným záhřevem, kterému říkáme pražení při relativně vysokých teplotách, který v tom finále, my říkáme na final stage, vlastně vyhazujeme kafe z pražírny a ta teplota je třeba někde okolo 180 stupňů a vlastně končíme pražení a velmi rychle začínáme chladit. Tak tím procesem pražení my se z té potraviny snažíme dostat maximum chutí. A aby to vypadalo trošku vědecky, že nejsme jenom nějaký kuchtíci od kávovarů, tak to děláme jako hodně, hodně složitý, jo, aby lidi měli pocit, že to není tak úplně jako sranda udělat dobrý kafe. A vlastně naše matka, která nás sdružuje celosvětově, což je Specialty Coffee Association of America, asociace pro výběrovou kávu v Americe, která řídí svoji dceru, která má sídlo v Londýně. A vlastně od těchto dvou autorit my získáváme poměrně cenné informace. Ty instituce nás vzdělávají a pracují na tom, aby jsme se rozvíjeli. Tak vlastně poslední počin americký SKA je tohleto kolo chutí,
který vlastně říká, jak by kafe mělo chutnat. A spousta lidí mají takovou tu konzervativní myšlenku, že vlastně si zkuste vyabstrahovat, že pijete kafe a pijete ho automaticky bez cukru a bez mlíka. Jo, tak abyste poznali pravou podstatu té potraviny. A když si teda z toho šálku vyndáte cukr a mlíko, napijete se vašeho šálku kávy a je úplně jedno, jestli to ranní kafe, nebo odpolední kafe, nebo instantní kafe, nebo jakýkoliv jiný. Tak pro spoustu lidí z těch 4 nebo 5 základních chutí kafe reprezentuje dominantně hořkost. Jo, a vlastně vždycky ty odpovědi jsou dost stejný a říká se, že teda káva je hořká. A já na to velmi rychle odpovídám jednoduchou myšlenkou, že pokud pijete kafe, který je hořký, tak se pohybujete v tom negativním, v té negativní sekci těch chutí a ta negativní, to poznáte podle barev, že to je takhle v tom rožku, kde je hnědá, černá, případně modrá, to jsou nějaké chemikálie, které v chuti kávy taky můžete cítit a jsou to defekty. Jo. Může to být terpentin, může to být jod, může to být nějaká spálenost, uhlí, něco takového, co prostě na tom jazyku je velmi nepříjemný. Tak když opustíme tenhle ten negativní kruh, který je takhle z mýho pohledu teďka tamhle dole, podíváme se ještě na ten zeleno-žlutej, tu zeleno-žlutou, tu výseč, tak tam jsme ještě taky v negativních chutích. Tam máme třeba kávy, které jsou přefermentované. Jo, to se stane, když na farmě to ovoce špatně zpracováváte a vlastně dojde k tomu, že ho rozkvasíte a ten proces neuhlídáte a vlastně vám kafe díky vašemu neumětelství tak vlastně tu potravinu zničíte přefermentováním a rozvojem alkoholových chutí. Jo. Takže tady dole jsme v těch chutích, které se nám nelíbí, kterých se bojíme a kterých se snažíme zbavit, ale naopak nahoře celý ten vršek, to jsou strašně fajn chutě, které jsou pro nás hodně žádaný a hodně lákavý. To znamená, zase si opakujeme tu prvotní informaci, že káva je ovoce a vlastně, když zavřete oči a bez nějakých předsudků, bez nějakého přemýšlení, prostě na první dobrou, tak jak vám to chutná nebo nechutná, tak se můžete napít šálku kávy a pokud v ní najdete dobrou balanci, jo, balance je věc, kterou strašně moc všichni chceme a složitě ji hledáme a hodně musíme jako nastavovat a dělat různý profily, jak při pražení, tak při samotné přípravě, kde si prostě hrajeme s teplotou vody, s hrubostí mletí, kterou ovlivňujeme extraktivnost do toho roztoku. A vlastně chceme vždycky získat v tom šálku dvě chutě, které by měly být vzájemně v rovnováze. Ta jedna chuť je sladkost a ta druhá chuť je kyselost. Jo, takže pokud se vám podaří dobře propojit, vybalancovat sladko-kyselý chuti v kávě, tak jsme vlastně všichni zvítězili. Já jsem tady na podkresu nechal běhat pár fotek, které jsme pořídili v Kolumbii, když jsme navštívili naše farmáře. A vlastně vždycky, když se pak vracím k těm obrázkům, tak hrozně moc přemýšlím, kolik lidí se vlastně podílí na tom, než vy dostanete svoje kafe. Jo, protože pro někoho je to prostě jenom dát si to kafe, je to součást životního stylu, je to součást běžného rytmu našeho života. Běžně se scházíte v kavárnách, běžně prostě kafe je pro většinu z nás tím prvním ranním rituálem. A ono se říká, že je až nějakých 13 profesí, které vlastně můžou za to, že vy si ten šálek můžete dát v nějaký kvalitě. Byl bych rád, aby to bylo v lepší kvalitě. Samozřejmě tady v Praze je to strašně fajn, obzvláště na Šestce. Je to místo, kde prostě máte fantastické kavárny. Dokonce tady máte kavárnu, místo, odkud Ondra Hurtík se mu podařilo vyhrát mistra republiky a pak reprezentoval Českou republiku na svěťáku. Takže baristy už máme šikovný, farmáře máme taky šikovný, ale těch profesí, které do toho zasahují, je strašně moc. Jo. Tuhle fotku mám obzvlášť rád, protože tam vidíte takovou tu obyčejnou ženskou, která je strhaná, má špinavý ruce, má špínu za nechtama a prostě je to taková ten návrat k tomu poctivému zemědělství. Jo, že se vlastně kafe pěstuje vysoko v horách,
splňuje jednu podmínku, kterou nám říká SKA, že by ta nejlepší káva, se samozřejmě bavíme pouze o tom, že to je arabika, a měla by splnit podmínku, že je handpicked, jo? Měla by být ručně sbíraná a potom ručně tříděná a měla by být připravená mokrou metodou. Jo? Těch procesů, které se dějou s kávou, potom, co ji vlastně takhle ty ruce utrhnou, tak se děje poměrně moc. Jo? Musíte velmi rychle zkrátit cestu toho ovoce na zpracovací stanici, která v tomto případě byla vzdálená třeba necelý kilometr. Takže vlastně jsme schopni z té oblasti velmi rychle kafe utrhnutý dostat na takzvanou central washing station, kde dojde k promývání kávy poměrně velkým množstvím vody. Samozřejmě musíte mít dobrý zdroj té vody a říká se, že na jednu tunu kafe potřebujete 4 tuny vody. Jo, to znamená, že když třeba další farmu, kterou jsme navštívili, tak to byla Etiopie a tam třeba s vodou paradoxně vůbec nebyl problém. Jo, ta centrální promývací stanice ležela přímo na dobře zásobeném potoku, takže ten farmář neměl problém vzít si z přírody velké množství vody a pak ji tam do toho potoku zase po tom, co ji použil na proprání ovoce, zase vrátit. Jakmile máte kafe nějakým způsobem zpracovaný, ať už je to suchou metodou, mokrou metodou, pak nějakýma polopromitejma metodama, experimentuje se s řízenou fermentací, experimentuje se s honey metodama, kdy vlastně část těch šlupek zůstává na zrníčku, abyste zvýšili sladkost toho nápoje. Tak pak je to další, pak jsou to další profese lidí, kteří to musí usušit na nějakých 10-11% relativní vlhkosti, abyste to netransportovali na vlhlý, protože jinak dovezete kafe do Evropy plesnivý a můžete všechno vyhodit a je to vlastně obrovská ztráta. Jo, takže kafe dokonale usušit, kafe vyloupat z pergamenu, kafe zabalit do pytlů, šetrně ho transportovat a vlastně se snažit v tom komplikovaném procesu nadělat co nejméně chyb. A vzhledem k tomu, že chystáme teďka další cestu k farmářům do Ugandy, tak jsem teď měl poprvé za turbu, co cestuju po farmách, tak jsem měl takovou nepříjemnou zkušenost, že vlastně jsme si vytipovali několik farem, se kterými jsme chtěli spolupracovat, kde vidíme velký potenciál, protože je to zajímavý region, jsou to zajímavé nadmořské výšky, ale to kafe, který nám posílají, tak je špatný. Jo, prostě je to kafe špatný, jsou tam defekty, vidíte to na tom zrnu, na tom zpracování, že vlastně těma rukama něco dělají špatně. A my jsme v té mailové komunikaci jim nabídli, že by jsme jim udělali nějakou jako edukaci, jo, že by jsme tam prostě přijeli a že tam nejedeme jako teď v tuhle tu chvíli už uzavírat biznis a nakupovat, protože ta kvalita v tuhle tu chvíli neodpovídá tomu, co potřebujeme. A oni nám jako velmi natvrdo napsali, že se zajímají pouze o prodej, nikoliv o zvyšování kvality. Jo, takže kolikrát jako narazíte i na partnery, který to prostě jinak dělat nechtějí a ten jejich nízký standard jim vlastně vyhovuje. Takže nakonec přemýšlíme, jestli vůbec Ugandu budeme řešit, nebo jestli se pojedeme podívat ještě někam jinam. Je strašně jednoduchý kopnout nebo hejtovat komerční kávy. Jo, já když jsem byl mladší, tak jsem byl takový jako horlivý a všem jsem jako chtěl jako otevírat oči a říkat jim, co všechno je v tom biznisu špatně. Dneska už tak horlivý nejsem a vím, že skutečně jako na to odpojení z toho Metrixu musíte být připravený a musíte to sami chtít. Jo, pokud prostě chcete, hledáte lepší potraviny, tak si k ním tu cestu najdete. A jeden můj kolega z Pražírny tady v Praze, tak vždycky svým zákazníkům říká krásnou větičku. Jestli vy chcete, tak my můžeme. Jo, ale občas se taky stane, že lidi prostě nechtějí a jim dobře v nějakým italským standardu přístupu ke kávě. A já jim to vlastně nemám za zlý, protože k tomu prostě musíte nějakou cestou dojít. Je strašně pěkný, že ty věci, kterými řešíme v kvalitě kávy, tak jsou velmi objektivní. I když chuť jako taková je subjektivní a každý mu může chutnat něco trošičku jiného a někdo, když se napije kávy, tak řekne, že v ní cítí lískový ořechy a ten druhý může říct, že to nejsou lískáče, ale že to jsou mandle a de facto jakoby se oba dva baví skoro o tom stejným, ale jako je tam velká svoboda v tom najít si v kávě chuť, jakou chcete.
Ale co je objektivní, tak jsou body. Jo, my kafe budujeme úplně stejně, jako kafe budujou vinaři na svých soutěžích. A potom, když to kafe nabídnete zákazníkům, tak by bylo fajn, abyste o té potravině mohli mluvit tím způsobem, jakým mluví vinař o svých vínách. Ví o nich všechno, ví, kdy je sbíral, ví, co to je za odrůdu, ví, jak to zpracoval, jak dlouho mu to trvalo, než to odkalil, jaký použil bakterie nebo, já nevím, technologie, jestli už má dvouplášťový nerezový tanky, ve kterých může regulovat teplotu. Všechno, jak dělá vlastně vinař technicky svoje víno, tak my můžeme podobně přistoupit ke kávě. A vlastně kafe, který teď tady pijete na této akci, tak má cuppingový score 83. 83 bodů ze 100 možných není úplně moc, ale na druhou stranu si myslím, že to je hrozně fajn kafe na to, aby jsme si ho brali jako takovej kalibrační drink, na kterým vlastně budeme stavět ty složitější chutě. Jo, je vždycky hodně dobrý, když nejste úplně super baristi, super lidi, kteří prostě kafe řeší od rána do večera. Pokud jste tak je to fajn a tímhle už jste si prošli. Ale pokud teprve začínáte s degustacema a zjišťujete, co vám vlastně v tom kávovém světě baví, jestli budete spíš pít americký kávy nebo středoamerický, nebo jestli jako já třeba miluju Keniu, Rwandu, Etiopii, tak ta Brazílie je strašně fajn v tom, že je velmi dobře pitelná. To, co v ní najdete, tak je vždycky sladkost. Jo, tady máme vlastně nějaký deskriptory. Sladkost lískáče, typická chuť suchého zpracování. Jo, já osobně si myslím, že bych v té kávě třeba ještě našel kakao. Jo, takže pokud pijete takovouhle kávu, tak skutečně pak lidi při těch degustacích říkají, hele, jsme zvyklí dávat si cukr i mlíko, ale tohle bylo kafe, který jsme zvládli i bez toho. Jo, protože nemůžete dát lidem na první degustace ty úplně největší pecky, stejně tak jako vinaři prostě začínají od jednodušších vín a propíjí se ke složitějším, k bohatším, k plnějším, tak vlastně my většinou degustaci zahájíme Brazílií a teprve potom prostě vytáhneme ty větší pecky a úplně nakonec se vytáhne ta Etiopie, která je prostě, může být jako hodně ovocná, hodně aciditní a někdo o ní prostě řekne, že je kyselá, což jako my neradi úplně slyšíme, protože když nám někdo řekne, že kafe je kyselý, tak jsme v tom procesu něco udělali špatně. A nejčastěji to je buď určitý podpražení, kdy vám ještě můžou zůstávat takzvaný florální chutě v té kávě, a nebo je to podextrahování, což zase je chyba mých rukou, pokud něco udělám špatně, tak vlastně nedosáhnu té balance a kafe bude spíš vodnatý, prázdný, až může jít do kysela. Na tomhletom trojúhelníku vidíte, kde se pohybuje komerce. To jsou všechny ty velké značky, když něco chcete dělat pro velkou masu, tak se to většinou dělá v nízké kvalitě a pohybujete se od 50 do 75 bodů a jste takzvaně basic commercial. Vy teď pijete kafe, který se přehoupl dokonce i přes fine commercial, přes takovou jakoby lepší, ale pořád komerční velkou objemovou produkci. A pijete vlastně kafe, který spadá do ranku takzvaně specialty coffee, kde vlastně máme naprostou transparentnost. Známe farmu, farmáře, odrůdu, metodu zpracování, nadmořské vejšky, chuťový profily, chuťový deskriptory a to odlišuje ty konzumenty, kteří už si vzali tu červenou pilulku a byli z Matrixu velkých nadnárodních, často italských korporací, vytržení a hledají si prostě nějaký malý čerstvý český pražírny a je to vlastně hrozně fajn. A já osobně mám pocit, že se i hodně liší ta,
ta mentalita, jo, že my vlastně s pražírnama hodně spolupracujeme. I když sami pražíme, tak třeba společně nakupujeme některé kávy, společně si třeba ladíme profily a říkáme si, hele, mně se tato rvanda strašně jako těžko rozvíjí při tom roustu, při tom pražení. A kolega mi na to řekne, hele, musíš na začátku dát o 10 stupňů vyšší teplotu, protože to zrno je prostě tvrdý a musíš do něj ty energie naprat hodně, hodně ze začátku, jinak to nedopražíš. Jo. Takže sdílíme know-how, jsme otevřený a i když všichni děláme vlastně to stejné, že prodáváme kafe, tak dokážeme být normální, řeknu jakoby příjemně nekonkurenční a spíš si jako pomáháme, což jsem samozřejmě v té době, kdy jsem pracoval pro korporát, tak takhle otevřený to prostředí nebylo. OK, já si myslím, že přednášku asi v rychlosti můžeme považovat za skončenou. Kdyby měl někdo nějaký zásadní dotaz, který potřebuje zodpovědět, tak já si ještě chviličku budu balit věci, pak si mě klidně tady někde odchyťte a co budete mít na srdci, to vám rád zodpovím. Máte ještě někdo jeden dotaz, který byste chtěli před celým sálem? Vypadá to, že ne, takže když tak ještě odchyťte kolegu z kofárny, anebo se zeptejte přímo na stánku v té frontě na tu výbornou kávu. Děkujeme. Děkuju za pozornost. Děkuju.